Heu, já jsem Šandrán, vítejte u velmi rychlé epizody z Hearthstoneu Taverna Brawl, který je šílený a dá se na něm vydělávat spousta peněz tenhle týden. Podobně jako byl ten Brawl, dvě nejlepší karty, top 2, kde jste to mohli si naházet do balíku, ty dvě nejlepší karty samozřejmě, a vyhrávat velice rychle s Hunterem, tak podobně tak máme tady ten balík, který je v Blood Magic Standard, kde máte možnost hrát všechny svoje karty za životy, místo toho, abyste platili manu. Což znamená, že karty typu Bite, tak zaplatíte 4 many, sebere vám to 4 životy, dá vám to 4 armory, takže je to jako kdybyste nezaplatili žádný život a dá vám to 4 noutuk, takže je to v podstatě jenom 4 damage do soupeře zadáču. Podobný efekt Gnash, podobný efekt, nebo ještě lepší, protože vás to hýle klo, a tady tím způsobem se chcete zbavit soupeře. Rozmátíte hupe na ferovku v prvním kole v okamžiku, kdy máte hlavní hvězdu tady toho týmu Ultimate Infestation. Takže to můžeme rozjet úplně v pohodě. Ten zbytek karet už je jenom akorát pro lisování karet. V podstatě dej mi karty a je použiju, dej mi karty a je použiju a dokážu soupeři zabít v prvním kole. O to jde. To je hlavní princip tady toho vydělávání goldu, že ty hry jsou velice rychlé, rozhodují se v prvním kole. A jakmile jste nalízali ty správné karty, jak je konec. Tak jo, chce se mi říct, že tady to si nechám. Dobrá, teoreticky můžu nalízat 3 karty, jednu dostanu na začátku kola, uvidíme, co bude mít soupeř. Na to hodně záleží. Well played. Můžeš. Ukaž to. Starfire, nic moc. Ultimate Infestation a je to nejlepší. GG, takhle jsme to vyřešili. Easy. 3 góly na kontě, jedeme dál. Jak rychlý to bylo, 45 vteřin, možná ani ne. Dal bych tomu na 40 vteřin. Asi nejvíc na tom zabírá to hledání soupeře. Tohle je v podstatě jenom grindíte goldy. A proto jsem na to chtěl udělat epizodu, protože doporučuji teďkon tenhle týden každý den možnost udělat 30 výher. S tady tou rychlostí, jakože koncílujete v prvním kole, což doporučuji, když nevyhráváte, tak to jde velice rychle a máte možnost to udělat, mít udělaný třeba za hodinu. Což se docela vyplatí. Ok, zahazujeme úplně všechno, myslím, že není potřeba za dvě karty lízat jednu kartu. A radši bych měl možnost na tohle je dobrý, tohle je docela solidní, lízni 4, well play dáme. Myslím, že ten skill v tom emoutování tak je taky docela důležitý, lízně 3, ok, tady to hraje určitě, boom. Tady to se vždycky vyplatí, dobrá, tady to líže další kartu. Barabim, barabem, kouknem na tu další kartu, tady to líže další kartu, barabim, barabem. To prase ještě žije, necháme ho ještě zalzit, kdyby náhodou Savage Roar, o tomhle mluvím. Barabim, barabem, další attack, boom. Pojď do něj, boom, ještě že jsem nezautočil s hrdinou, ještě pořád lížu karty, 11 damage do obličeje, 9 životů, nedokáže zahrát Ultimate Infestation. O tomhle mluvím, já mám 10 životů, takže to není nějak moc extra lepší, ale aspoň jsem ho trochu stáhnul, takže karty typu Nureš teďkon jsou pro něj horší, když si je nechal ve otvírací ruce. Co ty na to, Boče? Podráždí Griffin, ale než se rozhodne, co vůbec chce dělat. Podráždí ho ještě jednou. Griffin souhlasí. Takhle se docela jednoduše vydělávají goldy. Easy GG. Jedeme dál, 10 goldů na kontě. Pojď mi do tmy. Já jsem v tady tom balíku zkoušel hromadu verzí a v jeden okamžik jsem tam měl třeba ty varány za jednu manu, dvě beast a můžete zase na to hnit tu Mark of Yasharash, ale ty podle mě se hodně zasekávaly v mý ruce. Protože když nevyhráváte v prvním kole, je to potom docela pomalý. Takže myslím, že tady ta verze je teď docela dobře optimalizovaná. Dobrá. A možnost si nechat tady to mám coin a myslím, že s tady tím by to teoreticky dávalo smysl, ale já bych možná chtěl spíš nějaký karty, s kterými ho zabiju. Protože pokud mě nezabije on, tak ho zabiju já. Ultimate Infestation, to je jasný. To půjde domů. O tom tady mluvím. GG, ok, hotovo, další 3 goldy doma, takhle rychlý to je, takhle rychlý, v podstatě, jakmile už máte 30 plus výher, tak ten soupeř už hraje to samý, co vy, a nebo, pokud nemáte Ultimate Infestation, můžete hrát Priesta, a Priesto hraje tím způsobem, že kopíruje karty z druidova balíku, dává se je do ruky a hraje je jakoby za druida.
Tam je Fort Steel, ta nová karta, co krade 3 karty za 5 a Mind Vision, potom nějaký design karet, Healy podobně jako má Droid, tady to všechno zahodíme. Tak stejným způsobem to hraje, takže tam je možnost teda hrát tu verzi a myslím, že s tady tou rukou, myslím, že tu můžeme koncínout rovnou, není potřeba tady nic dělat. Ještě mám jeden top deck, takže ještě to nezahazuju úplně na jistotu, ale jop. GG konci, teď potřeba tady zřešit. Taky dáme nějaký goldy soupeřům a státně bych řekl, že by to mohlo být úplně jasně viditelný, jak moc dobrý je tenhle týdenní brawl. A doporučuji si tady udělat těch 30 výher velmi rychle, velmi snadno získatelný goldy, nějaký peky zdarma, že ho dást, otevřete legendárky jako já při otvírání kapa. A nevážně, to štěstí bylo neuvěřitelně špatný. A super tady ten brawl, super. Díky Blizzardi, goldy zdarma. Tak jo, takže tohle by teda bylo taky, co by za tady tu epizodu. Jestli nevěříte, že jsou to goldy zdarma, tak já si tady koupím ještě jeden pack navíc k tomu, co jsem dostal za tady to. Dej mi tohle. Víš co? Jo, ten je dobrý. Tam ještě mám hromadu karet, co nemám. Podívej, jak otevřu Ultimate Infestation. A, epic, pozor. Hele, Ultimate. Golden Epic! OK, 400 rastů doma, easy business, můžu vycraftit Ultimate Infestation. Takhle snadno jsem si právě viděl na další karty. OK, tady to jsem dostal z toho brawlu za výhru. Golden Common. Co na solidní, kolik to je? To je 70, tady to, že jo? 15, 85 rastů. Solidní, OK. Myslím, že ostatně bychom tady mohli zapíchnout tuhle epizodu. Pokud se vám líbá, můžete zanechat like, pokud chcete vidět goldy, jak taverna brawl tenhle týden, doporučuji a jinak nazdár.